Přestože teprve nedávno vypustili do světa debutový singl Don't Give In, anglické publikum je miluje a po jejich prvním vystoupení v České republice na čtveřici mladých muzikantů kolují mezi posluchači jen samá superlativa. Řeči o britském hudebním seskupení Two Weeks in Nashville. Ta se ovšem v Praze neobjevila jen tak. Na svou oslavu 50. narozenin je totiž pozval ředitel agentury Nemoros Roman Rossi. My jsme dostali obrovskou příležitost stát se celosvětovým publisherem a přivést tady možnosti, které tu nebyly. Ale to znamená, že na tom musíme neustále pracovat a rozvíjet se. A to se nám samozřejmě daří, protože za krátkou dobu jsme získali velmi mnoho partnerů po celém světě. Dneska tady dokonce vystupuje anglická skupina, kterou my máme už dneska v produkci. Získali jsme spoustu nových autorů ze světa. A dokonce chystáme letos, musím říct už letos, už to není loňský rok. Letos chystáme dokonce první celosvětový workshop, který se uskuteční v Praze, kam přijedou skutečné světové hvězdy a budeme s nimi skládat společnou hudbu, což si myslím, že právě českým autorům strašně pomůže. Narozeninové oslavy se kromě několika zahraničních umělců také zúčastnila řada našich umělců. Například Michal David, Marian Vojtko, Petr Zvěřina, Bára Vaculíková, Electric Lady nebo Dalibor Janda s dcerou Jiřinou. Ten naší redaktorce prozradil, co chystá. Já se jenom zeptám, co chystáte, jaké koncerty a jaká alba. No, já mám letos taky výročí. 40 let na profiscéně, to znamená 40 let vás tady, jak se říká, oblažuju svýma písnička a muzikou, takže jedeme turné k tomu 40. výročí. 30. března začínáme v Pražské Lucerně. Takže na ticket portál už je předprodej lístku. Tak to je jedna věc a pak pokračujeme až do konce roku turné po Česku, Slovensku, na Moravě i v zahraničí. Takže těch koncertů bude zhruba kolem 40. Těším se na to, doufám, že budu v pohodě, že budu zdravý. A pracuju taky na nové desce zase po 3 letech. Uvidíme, jestli to stihnu ještě a tak nějak v průběhu roku určitě. České publikum bude mít opět možnost vychutnat si hity této skvělé kapely na jejich koncertech v Česku.